Českolipská nemocnice s poliklinikou má za sebou rekordní rok. Výsledky jejího loňského hospodaření se tento týden pochlubili zástupci jediného vlastníka, tedy Libereckého kraje. Českolipská nemocnice za poslední 3 roky udělala někde přelomu roku 13-14 dramatický krok k tomu, aby přešla od záporného ekonomického salda za rok z minus 44 milionů na nějakých 14 milionů v roce 2014. V tomto roce vykázala další zisk. Celkem vydělala skoro 22 milionů korun, které půjdou na úhradu ztrát z předchozích let. Ten trend, který byl nastaven už v roce předchozím, pokračuje, si myslím, hodně dobře. Samozřejmě nemalou zásluhu na to má nová třeba úhradová vyhláška nebo jiná úhradová vyhláška určitě, ale je to velkou zásluhou jednak managementu nemocnice a zaměstnanců, protože samozřejmě se povedlo snížit i náklady a i nákupy, takže tenhle ten trend taky pokračuje příznivě. Nemocnici se podle zástupců kraje daří i v dalších oblastech. Důležitá věc je i snižování dluhu nemocnice, velice výrazná záležitost. Tak já si myslím, že za rok 14-15 můžeme být s vývojem Českolipské nemocnice, já bych řekl, spokojení. Podstatné je to, že se nemocnice podařilo významně snížit ty krátkodobé závazky ze 140 na 44 milionů korun a také jejich splatnost, protože v roce 2013 byla splatnost faktur větší než 120 dní, dneska platíme do 60. Českolipské nemocnici to dává lepší pozici pro vyjednávání s dodavateli a to zase znamená další úspory. V letošním roce ale nemocnice tolik nevydělá. Důvodem je nová kolektivní smlouva a tedy zvyšování platů. Kvůli tomu, že jsme zaměstnancům po dohodě s odborovými organizacemi navýšili platy v průměru o 10%. Českolipskou nemocnici teď čeká změna vlastnické struktury. Vstoupit do ní má město Česká Lípa. Jan Punčochář, televize RTM+.